A zdar. To jsem požádaný, abych řekl pár slov o těch nových podpojkách V2. Tak tady to je pár slov. Stručně řečeno, jsou dost dobrý. Jsou tak dobrý, že by skoro ani lepší být nemohli. Co je na nich tak úžasný? No, svítí jako kráva. Svítí jako tři krávy vlastně. Protože už ty předchozí svítily jako kráva, spíš taková kravička. No tak tyhle ty svítí jako tři pořádní krávy. Mají nový mody a mnohem víc svítící diody. Samozřejmě podepisuje se to na životnosti baterie, ale jenom úvodem je tady třeba mod, který svítí takhle moc. Takže najednou už s tím konečně můžete i vystupovat. Podpojky vždycky byly ty nejlepší pojky na party a ne takový jako nekonečný točení. Celou noc. A teď jsou i vhodný na vystupování, podle mě, protože to, co už na scéně je dost dobře vidět. Další obrovská výhoda, kromě vyšší svítivosti, je spárovatelnost. Totiž vy můžete nastavit, že jedna pojka ovládá libovolné množství jiných pojek. Což, například, tady se mi jedna nabíjí, jo? Spátně se. Vidíte, mačkám tady, jo? A tamhle se to mění. Totiž, dají se spárovat. Se spárovat libovolné množství těch pojek. A to je užitečný samozřejmě nejen, protože jste líní a když třeba máte víc jak dvě pojky, tak se vám nechce pořád mačkat všechny tři zvlášť, když něco nastavujete, nebo jen tak procházíte těma módama, nebo například, když chcete vidět, jak to vypadá a nechcete vždycky zastavit a přestat točit, tak si ovládám tu jednu a koukám se, aha, tohle to vypadá takhle, to vypadá takhle, a vzhledem k tomu, že tam je módu jako kráva, jako tři krávy, možná čtyři, tak se opravdu hodí občas takhle moc procházet mezi nimi a prohlížet si je. Ale ta výhoda je taky v tom, že například, když si nastavujete nějaký mod, protože každý z těch modů má rozšíření, do kterého můžete vejít a nastavovat různé věci, tak chcete se ujistit, že všechny nastavujete stejně, protože často se to nastavuje tak, že třeba v určitou chvilku musíte zmáčknout tlačítko, když tam je ta správná barva nebo správný brightness, který chcete. Takže tímhle způsobem zároveň se ujišťujete, že opravdu všechny jsou stejně. Jestli se pamatujete tu řadu modů, které byly na starých podpojkách, bylo jich tuším, že 10, z nich každý má rozšíření, do kterého vyjdete tak, že podržíte dvě vteřiny, nebo než to blikne a to můžete rozšiřovat. No tak teď jsou takový řady tady 4. Ta první je stejná, jako byly v minulý řadě podpojek. Je tady nová druhá řada, kterou aktivujete tím, že zmáčnete to dvakrát, on to dvakrát blikne, rychle dvakrát to musíte zmáčnout. Druhá řada se spoustu různých módů, které jsou některý fakt dobrý. A zajímavý, francouzská vlajka, vy to moc nevidíte na tom mobilu, a to nevadí. No a potom je tady třetí řada, která jsou módy na vystupování. Raz, dva, tři. A to jsou právě ty brutálně svítící, mega hustý, co svítí jako tři krávy, módy. Zase jich tam asi 10. Každý má svůj rozšíření, které jsou různý, ať už ty blikání, nebo brightness, nebo barva, nebo cokoliv. S tímhle můžete být na pódium. A potom je tam čtvrtá řada, raz, dva, tři, čtyři. No to jako čtyřikrát blikne. No a tam jsou další různý módy, nový, zajímavý. Který doporučuji za to potom prozkoumat. No a v pátý řadě, no prostě další výhoda tady těch pojek, novinka, je to, že dá se toho fakt nastavit hodně, jako 10 krav. Totiž konkrétně 5 krav asi, protože tam je myslím, že 5 různých nastavení. Nebudu vám to tady ukazovat, protože je složitý, abyste to úplně nepamatuju všechno. Samozřejmě je potřeba k tomu si přečíst ty všechny lejstra, co vám k tomu dají. A je to zajímavý čtení mimochodem, hodně zajímavý. Někdo nad tím strávil hodně času na vymýšlení tady z tohohle systému. No dá se tam nastavovat to, že můžete spárovávat různé pojky k sobě. Je tam dokonce takový mod, který můžete ovládat všechny, nebo každý může ovládat
Teď úplně nevím, jak to je, ale je to rozhodný, takže to se dočtete tam právě, jako nechat si něco jako překvapení, že ano. No a je tam třeba mod, který můžete nastavit takový overall brightness, jakoby celkovou svítivost každý všech modů jakoby globálně dohromady. To znamená, že všechny prostě budou svítit míň nebo víc. Je tam 5 různých stupňů svítivosti a to je užitečný právě třeba v tom, že když chcete, jste na party a chcete celou noc točit, tak chcete, aby to třeba svítilo míň a vydržela vám díl baterka. Když jdete vystupovat a chcete prostě na 3 minuty zavařit na stage, tak si tam nastavíte full brightness a potom třeba ty nejvíc svítivý mody vydrží jenom třeba 3/4 hodiny. Když byste to měli trošku míň ten brightness, tak to bude třeba hodinu a půl, takže ten rozdíl je znatelný a je to rozhodně super používat. No a potom jsou takový ty výhody právě, které už propojky, který známe, prostě točí se s nima fakt dobře. To příjemný tvar, můžete se s tím mlátit, jak chcete a nic vás nebolí. A jak si vydrží hodně. Už mi zmokli, už jsem s nima mlátil i do jiných lidí, když vás někdo to už tve, tak mlaznete pod pojkou, že jo? A všechno vydrželi, jsou dost nezničitelný, musím říct. No a baterka samozřejmě vydrží fakt dlouho. Jsou tam mody, na který vám to bude svítit třeba 14 nebo 15 hodin. Takže na celou noc, jak si o zábavu postaráno. No, co říci závěrem, doporučuju. Jestli se vám zdají drahý a chcete slevu, tak tajný kód na slevu je Vojta sleva. To tam napíšete, když to budete kupovat. A přestanete slevu 10%. Tak jo, takže doufám, že se potkáme s podpojkama a budeme se navzájem ovládat, když se teď dá ovládat jedna pojka druhou.